Co tam dát, párply? A k ním jejich faninku, ne? Bez dobrýho posudku ze školy se nikam nedostanete. Chcete studovat? Večer jsou třídní schůzky. Mám si promluvit s vašimi rodiči? To jsme to někdo nemluvili. Ty a ta tvoje parta. Vy máte na kánku všichni. Doufám, že aspoň nepíšeš ty ubohý zprostý básničky. Ale tu ruštinu to si pěkně opravil. Na dobrou. Pouze na dobrou. Někdo se spokojí s trojkou. Někdo, kdo nemíří dál. Někdo, kdo nemíří výš. Průměr je zase jenom průměr. To je dobrý na řeč okupantů. Chceš, aby Matěj ve škole plácnul nějakou takovou kravinu? Ale tati, já vím, o co jde. Není mi přece pět. Nám je strašně moc líto, co se stalo, paní Čalko. My vás máme pořád moc rádi. Milujeme. Chci říct, že co vám ty svině provedli, nás hrozně sere. Co mi to vy pitomci děláte? Ježiš, nebrežte, paní Čalko. My co? My jsme vám tady přinesli. I když to teda zrovna nejsou francouzský šanzóny. Ale je to bezva muzika. Mazec. To jste vy čtyři.